Takhle vypadá nástup na romantické můstky v Horní Vidimi. Takhle se postupuje a už jsme viděli, že nám tady i takhle ujíždí svah. Takže možná, že příště bude lepší nastupovat někde v těchto místech. Každopádně my stejně nevíme, jak dlouho tady ty konkrétní můstky ještě budou. Jsou to vlastně železobetonové můstky, které překlenují různé rokle. A oni už jsou tady poměrně dlouho a už jsou v poměrně, bych řekl, ne poměrně, ale hodně špatném stavu. Každopádně stále je sem vyšlapaná cesta a stále se po těch můstcích chodí. Já zkusím takhle sejít dolů a podívat se ze spoda na ten jeho stav. Takže tady jsme pod tím jedním můstkem. Ne všechny jsou v takhle špatném stavu, některé jsou ještě horším. Každopádně jednalo se o 3 kolejnice, mezi nimi cihly a ze zhora je to zalitý betonem. Tenhle je ještě poměrně dobrý, ani se nehoupe při chůzi. Takže od něj se dívám dál. Některé můstečky jsou krátké, některé jsou delší. Každopádně původně vedly po celé té hraně a dnes některé z nich jsou zničené, takže se ta okružní cesta musí opustit. Původně to vedlo až k jeskyni Samsonka, ale teďka se k ní musí přijít jinudy. Jinak po cestě je ještě jedna jeskyně, která se jmenuje, tuším, v Zámeckém parku a je to sklep a podle všeho se jedná o nějaký úkrytový špíchar, protože ze zhora má malý vstup a ve stěně pod náma má potom okno, kterým se dá zevnitř koukat dolů do té rokle pod náma. Na sněhu a na mokru je to tady téměř neschůdné. Každopádně některá ta místa jsou horší na pád dolů, některá jsou pozvolná, takže tam by se člověk jenom tak svez a nic by se mu nestalo. Tak tady třeba vidíme právě dolů ty rokle, přes které ty můstky vedou. Není tady ještě žádný zákaz, ačkoliv samozřejmě je vstup na vlastní nebezpečí, respektive jsou to spíš místa, která nejsou už ani moc na ně vybudovaná lákadla v podobě šipek. Je to neznačené tady ten areál a když se tady někomu něco stane, tak předpokládám, že má smůlu. Kromě těchto můstků, které zde byly vybudované, tak se zde nacházely také nějaké takové nebo nějaká romantická zákoutí v podobě takovýchto nik, například vytesaných do skály, kde byly sedátka. My jsme teďka také na jednom z můstků, který je asi metr dlouhý. Nad ním se nacházela opět nika, k ní byl jistě svatý obrázek a bylo to takové pro šlechtu vybudované samozřejmě. A je to v tom období, kdy se právě budovaly ty romantické parky zahradní s těma různýma umělejma jeskyněma, grotama a v podstatě se předháněli, kdo vybuduje zajímavější, strašidelnější prostory. Dělali se umělé poustevny, dělali se jezírka. A tady právě na té Vidimi měli úplně ideální prostředí pro vybudování něčeho takhle zvláštního, co nikdo jiný neměl. Samozřejmě, že někde byly můstky přes určité vodoteče, přes nějaká jezírka, nějaké vodní vodopádky, ale tady tohleto romantické údolí zbrázděné pískovcema. Tady to je například hodně hluboká rokle pod náma.
A tenhle můstek je podivu docela v dobrém stavu. Naštěstí. Tady tohle je hezká pasáž s takovým samostatným jakoby kamenem, který se obchází. A další soustava tří můstků, z nich tamhle ten je pobořenější než býval dříve, takže uvidíme, jestli se bude dá přejít. Tady pohled zpátky k tomu kameni a tady to je velice hezká pasáž, kde právě je to velice vzdušné. Tadyhle ten můstek je pobořený už, než býval dřív, protože se zde vyvrátil strom a vzal vlastně tu jednu základnu toho můstku sebou. Je to právě nevýhoda toho, že tady dost padají ty stromy a padají přes ty můstky a můžou je samozřejmě, jak jsme teďka viděli, poškodit. Tadyhle je další nika, které je ještě dřevěný rám, také po nějakém svatém obrázku. A právě až teďka v nejbližších chvílích bychom se měli dostat na tu jeskyni v zámeckém parku, takže si ukážeme v podstatě její vstup, ale neukážeme si tu její část vnitřní, protože tam se dá dostat v podstatě jedině za pomoci lana ze zhora. Další taková vzdušnější část trasy. Pak se také dostaneme do míst, kde z toho můstku v podstatě zbývala už, co se šířky týče, pouze polovina, takže uvidíme, jak dochází k devastaci. Takže po cestě jsou i takto tesané schody a je tady další nějaká stavbička, taková kapli křížek nebo něco tady bývalo s kapličkou malou a pokračuje dál můstek. Opět jeden vytesaný obdélník do skály. Tady ten můstek je nad poměrně hlubokou roklí. A teďka by se mělo přiblížit to místo, kde je jenom půlka toho můstku. A potom už konečně ta slibovaná jeskyně, o které jsem mluvil. Opravdu se to všechno klikatí přímo nad roklí, která vede. Jsou zde i takto protesané cestičky. No a tady je další případ, kdy vlastně strom tady spadl a naštěstí pro tenhle ten můstek konkrétní on spadl a zlomil se tak, že v podstatě nevzal sebou i ten můstek. Ano. A je to zase hluboká roklé a v podstatě, jak se říká, díky těm větvím a díky tomu, že už tady předtím byl spadlý strom takto napříč, tak oni v podstatě on zůstal zaklíněný a nepřelomil, nepřerazil ten můstek. Tadyhle je další strom, který teda tady někdo odříz. Ale říkali jsme, že je poměrně velká škoda, že v současné době vznikají různé spolky na obnovu, ochranu a rekonstrukci různých sakrálních stavbiček, hradů, zřícenin a zámků a podobně. A tady tomu zatím nebyla věnovaná žádná pozornost, takže tamhle vidíme další dva můstky. No a na ty teďka přicházím, na ty, který jsem si filmoval předtím ze spoda. Tady vidíme krásný takový tvar skály, která připomíná hadovku smrdutou. Hned na první pohled mě to upoutalo nahoře s krásným kapradím. Tadyhle vidíme přírodní můstek, který téměř kopíruje ten umělý. A tadyhle z toho můstku, právě to je ten, o kterém jsem mluvil, tak z toho už nezbylo skoro nic. Ovšem výhoda je ta, že tady není kam spadnout. Takže tadyhle to je ta právě strana, kde jsou vložené ty cihly. A byla tam ještě jedna, ta železná napříč konstrukce a ta už je pryč.
další schody a tady už dokonce můstek chybí. Takže tady se musí přeskočit. A teď mi řekni, jak já tam dostanu paninu. To asi nedáme, to protože spátky už nevyvystal nahoru. Ne, to nechci, kdyby tady byl táta nebo torbu Josef. A takhle vypadá poslední tady místo, který je už horší. Musí se takhle přeskočit, není to žádný problém, je to vzdálenost metr. Ale pro člověka, který to má rád. Pro člověka, který to má rád, a to jsem já. A někteří zůstávají na druhé straně a musí opustit stezku. A já pokračuju. Tak se sejdem. No, dřív tam ten můstek, který jsem teďka, ten prostor jeho přeskakoval, byl. A právě to je ten okamžik, kdy dochází k přerušení té kontinuity té cesty, protože jsou někteří lidé samozřejmě logicky, kteří to nepřeskočí. Jinak tady to pokračuje ještě dál samozřejmě a teďka se dostáváme právě do místa pod námi, se teďka nachází ta jeskyně. Tadyhle vlastně je ten její vstup. Ten komínový vlastně, tady je to prozděný takovým obloukem a tady je takový trichtýřový vlastně profil toho vršku a potom komínový závěrečný prostup dolů do té jeskyně, kde tady pod náma v té stěně je právě vidět to okno. Tadyhle je ta druhá část toho sestupu do té jeskyně, která bývala tím úkrytovým špícharem. Jsou tady nějaký lidi s náma taky, to nebejvá často. A tamhle už je právě místo, který už se projít nedá. Ono už to nemá ani velký smysl, protože tam už ty můstky skutečně zmizely úplně a nezbylo z nich v podstatě, dá se říct, vůbec nic. Já se tam dojdu takhle podívat jenom k tomu, abych ukázal, že opravdu ta cesta už je tady přerušená a dál už se opravdu dojít nedá. Tadyhle vidíme základy pro můstek, který tady vlastně vedl táme na tu protější prozděnou část a už tady opravdu není. Tady pode mnou vedl také jeden a vidíte, že z něj bylo už opravdu jenom skutečně torzo. To je právě ten můstek, který ve tady v těch místech od těch cihel a už zbyl pouze takto velice zrezlý kus železa. No a kdyby ta cesta fungovala, tak nás tady dole po hraně těch skal dovedla až sem do těch míst. Ano, a to je vlastně konec té cesty romantické. Je tady jeskyně, která se jmenuje Samsonka. Ona je, podíváme se na ní potom ze spoda, ale předpokládá se, že se jednalo o velkou sušárnu. Tadyhle nahoře máme dýmník a je to vlastně taky takhle jakoby trichtýřovitě zúžený, kde vlastně se krásně potom rozšiřoval ten prostor a bralo to tam pořádný tah do toho komína. A tady bylo zábradlí potom vybudováno, když jsem romanticky se právě chodilo. Samozřejmě, že jak ta sušárna, tak ten úkrytový špejchar jsou staršího data než ty můstky. Takže ty můstky vlastně využily starších prostor a těch pro tu dobu už romantických, o kterých se mohlo tradovat, že jsou to poustevny a že jsou to různé skrýše lapků a podobně. A propojilo vlastně těmi můstky to hezké, co se tady na hraně toho zámeckého parku nacházelo. No a tadyhle vlastně vidíme tu Samsonku, vchod do ní, který později byl upraven samozřejmě, protože, jak říkám, původně se asi jednalo o velkou sušárnu ovoce. Ahoj. Tadyhle je nápis a některé ty nápisy, které se nacházejí v těchto prostorách, tak se nacházejí i v takzvaných braniborských jeskyních u Máchova jezera. Tadyhle někdo měl, koukám, potřebu něco vyškrabat. Nevím, co to je, L něco. Tady křížek, ty bývaly v těch zadních částech.
Vankel, to tady je asi podepsán, což je amatérský archeolog. Tadyhle to je právě ten dýmník, kterým se odváděl ten kouř, a tadyhle je ten nápis, podle kterého se celá ta Samsonka jmenuje Samsony. Je to vlastně jméno někoho, kdo to tady takhle vyril. Tadyhle tou druhou stranou se dá také vyjít nahoru. Jsou tady takové schůdky. A tadyhle další nějaký nápis z roku 1891-1874. Skautská lilie. No a tadyhle další cesta na ten vršek k tomu dýmníku, kde jsem byl před chvílí.